do píči, já to nebudu dělat. Dělej, jeď. Dělej, Gaza, já už tě točím. Dělej. Nechci být takovou. Proč já se taky rozkašlu, ne? Ty králo. No. Jeď. Já to nedám, Dělej, Gaza, do píči, nech mi tam. Ty jsi čurák, nechám ti tam. Nech mi tam, nech. Ale mohl bys ukázkově, jako já. Čo jsi to zkroutil, ty vole? Jeď. Blíž. Blíž. Já předtím až kašel, ale jsem si mal ubil. Ty pičo. Ještě tam je ranec, pes. Nemůžeš. Koukni se na mě. Jedu. Hej, taková malá tady. Já se rozkašlu ještě víc, jak ty vod. Fuj. To dojde. Běž.